Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z Painter's Guild. Teď jsem si jenom vzpomněl v rychlosti, cože to hraju vlastně za hru. Ne. 80% je málo, co? 67, 72, 60... Pičkej. On má tohle 100, tak to je jasný, že tohle 100 pro něj bude jako nejlepší asi. Tenhle ten Yoda má tohle 100, no což tady nemáme. To by mohlo být tady teoreticky, co? Ty máš tohle, no tak to jsme si moc nepomohli. Nejvíc dáme 80%, což si myslím, že není úplně jako to nejlepší, co bychom mohli mít. A dáme teda, hele, vezmi si tady obraz, sem ho dejte. Co ty chceš? Ten chce namalovat ten mistrovský kousek, co? A počkej, který to je? Tenhle ten. Dobře. Ale tak jo, tady v klidu budeš malovat masterpiece, Jasně, budeš to namalovat. Tady máš tohle z toho, ti si prosím tě jdi lehnout, než tady padneš únavou a zhroutíš se nám na náš stojan s barvama, se štětcema a všechno to tady rozbiješ. Tak, koukám, že mistr je na to zase sám tady všude. Budeme se muset nějakým způsobem asi rozšířit. Tu už je živej, tak... Takhle... Zkouší své mistrovské dílo. Hele, prohýte se, jo? Ať to dodělá. Škola... Teďka je trend teda Uniony. Wow, difficulty, to je vysoká obtížnost. Dáme to sem, takhle, a budete na tom dělat oba hoši. Ani jeden nemáte unioné. Hele, on to nezvládá, on to nedává. On nedává ten mistrovský kousek. Sakra, někdo musí míchat barvy. Dal to? Nedal to. On to nedal. On to nedal. Ne, sakra. Nějak začínáme tady trošku rychle, šup. Musíte dělat hoši. Vyměňte se, protože tohle to musíme stihnout. Náš mistr si musí odpočinout. To stihneme v pohodě. Dobře, hele, tohle to by měl zvládnout. Ne, sakra, rychle, fuj. 19, cože? Jenom 19 zlaťáků. Nechci. Mistře, namíchej nám nějaké barvy. Ty jsi mistr ze všech mistrů, musíš nám namíchat nějaké barvy. Jak to vezmeme? Co když to uděláme takhle? Ubývá ten čas? Ubývá, sakra. Tak to jsem myslel, že jsem našel třeba nějaký bug nebo něco. A ono ne-i. To je strašně málo peněz za to dostáváme. Co je tohle to? Ha! Hoho! Hihi! To by teoreticky... Počkej. 80... Musíme poslat všechny tři. Jo, všechny tři pošleme. Protože ty peníze potřebujeme. A oni to snad zvládnou, hoši. Teď nám teda ubyde pár zakázek. Měli bychom něco nakoupit pak. Možná jako to vybavení toho ateliéru je takový. Už se vrátili. Možná bychom neměli úplně brát všechny ty kousky. Jako úplně všechny ty díla bychom neměli třeba brát. Ne, aha, jo, ty jsi tady. Ach jo. Jo, že bychom neměli brát úplně všechno. Třeba tohle to ne. Grácie. No, grácie táhní. Potřebujeme malovat velké věci. Jasně, takže malování v tomhle stylu
Nebo, no, ono to může být malování nebo obraz. Obraz v tomhle stylu, jasně, protože obraz, to dává smysl, když je trend v tomhle tom stylu, tak když namalujeme obraz v tomhle stylu, tak za to bude víc prachu. Jasně, to dává smysl. Vy se prohojte, co ty chceš? Ty chceš tohle. To taky nechceme. Sorry, nebereme, nevedeme. Za to, počká, snižuje se nám prestiž, když to odmítneme. Máme 56 prestiže teďka. Jo, sakra, hups. 85, wow. Tohle není v žádným. Tak to odmítneme. Jo, snižuje se nám prestiž. Sakra. Ale běž si odpočnout. Co ty? Ale to bereme. Sice to není úplně v tom stylu, ale blíží se to. Je to těsně vedle. To snad stačí, ne? No počkej, ty nepotřebuješ míchat barvy už. Tak míchej ty barvy třeba. A ty už taky nepotřebuješ míchat barvy, no to je jedno. Hele, můžeme si dovolit nějaký interiér. 100, 150 za 200 zlatáků. Ať to má grády. Ho! Máme krásnou místnost, tohle to můžeme nechat tam stejně, žádný zákazníky nebereme, takže to může vypadat furt stejně hnusně. Ale jo, vezmeme to. Ale budeme odmítat ty zakázky v případě teda jako, nebo v momentě, kdy... Počkej, ty to maluj. Nebudeme mít jako jinou možnost na výběr. Tak. To přicházíš trošku s křížkem po funuse, protože tenhle ten typ, tenhle styl už je zastaralý. Fuj, takovýhle styl. Tohle to bylo v módě v roce 1484, ne 85. Koho pošleme? Ono to bude asi víceméně jedno. Tohle ne, protože v tomhle stvu se teďka maluje. Jasně. 25 zlatáků, to jsme se taky na to mohli vykváknout, že jo. Co? Ale běžte si všichni odpočnout, když se nic neděje. Máme zase docela dost prašulí. Co s nima? Ale už se vrátil. Super. Frančeko, vítej zpět, Frančeko, dej si pizzu. A to udělá mistr, protože mistr je v tomhle stylu zběhlý. Mistr je v tomto stylu zběhlý za 300, kolik stojí rozšíření? 500 florinů! Sakra. To je ve stylu aktuálním, teda téměř aktuálním, ono už za chvilku aktuální nebude. Genius, on je geniální. Tenhle je chytrej, tenhle je geniální a tenhle je eklektik. Takže ten si vybírá tak nějak ze všeho mistře, namíchejte nám své úžasné barvy. Urgentní obraz! Jasně, jdeme na to. Urgentní obraz v tom nejmodernějším a nejoblíbenějším stylu současné módy roku 1486. Junius, to bude asi... To byl červen, teď je červenec. Tak jo, další obraz. Ale jo, hele, vezmeme to. Proč ne? Ten se tady nudí. Tebe posuneme, budete takhle vedle sebe. Co? Ono, tím se učíte vlastně, že jo? Tak. Grazie. Monsieur. To je ale ve Francii. De v Italia. Tak. Wow. Co to je? Aha. Mon Dieu. My jsme z nějakého důvodu ve Francii. Všechny na to vezmeme. 105 zlatáků. No. Florinů. No neberte to, že jo? To je jasný. 105 florinů. A myslím si, že můžeme... Teď otázka, jako co? Rozšířit to, přijmout dalšího joudu, anebo zvelebit to, udělat honosnější ateliér, lepší, hezčí, krásnější. No. Našetříme penízky. Zatím to urgentní. Rychle, šéfe, namalujte to, já vím, že jste unaven, ale jste zmožen tím skvělým uměním, které tvoříte, ale běžte to rychle namalovat. A další obraz vašeho stylu. Tak. Běžte si znovu odpočinout. Ne, to bych jako... No, protože když já je vezmu, ty obrazy,
tak oni, ta prestiž mi jako nepřibývá. Počkej, on by to mohl namalovat mistr, protože to maluje ve stejném stylu, jako je teďka. Oho! Takže ono je v podstatě jedno, že jo, co je na tom. Takhle, když je to prázdný to plátno, tak ten styl určuje malíř, pokud to chápu, že jo. Takže on to maluje teďka takhle, ale pokud je to, ne tohle teda, pokud je tady třeba vyobrazen nějaký ten znak toho stylu nějakýho, nebo toho trendu, tak se to víceméně maluje podle toho, co on požaduje, ten zákazník. Tak. Hele, vy se prohoďte. Ten už mi tady míchá červenou se zelenou a oranžovou s bílou. Ten na to nevidí už pomalu. Urgentní. Víš to dodělat? Uděláme to takhle. 75 zaťáků. 70. Oho, to je výzva. To je výzva katedrála. Musíme vyzdobit interiér katedrály. To je výzva. Výzva nad výzvy. Spíš výzva, jestli to vůbec dáme nějak dohromady. To asi nedáme. Nejlíp. No, ten dává jenom 1%, tenhle. 84%. Mám to risknout? 84%. Riskneme to. 250 florinů stojí za ten risk. Co bychom si všechno mohli pořídit za 250 florinů? Za 250 florinů bychom si mohli pořídit mrtvý tělo tady. Cože? Mrtvý tělo? Aha. Dobře. Nebo modela, to bychom si nemohli pořídit. Tak 2/3 modela bychom si mohli pořídit. Tak to už si rovnou můžeme pořídit to mrtvý tělo, to si můžeme aspoň naporcovat, že jo. tady koberec bychom si mohli pořídit. Nebo svatyní svatého Lukáše. Balíček pro cestovatele. A nebo by se mohl někdo pokusit o masterpiece. Ale já nevím, jak dopadl tam ten masterpiece. Ten asi nedopadl, protože tam není, že jo. Co když ten masterpiece, když ho budu mít tady, to jako nějakým způsobem všechno vylepšuje ještě. Myslím ty malby a ten skill a tyhle ty věci. Protože přece jenom dávám najevo těm lidem, hele, čumte na to, já jsem velký borec, mistr umění. Sorry no, ale jako, co se na mě zlobíš do háje? Nikdo není v ateliéru, nikdo tam není. A ty přesto jdeš, klepeš na ty dveře. I když pochybuji, že máme nějaký dveře, k nám se asi leze oknem, nebo já nevím, ale prostě stojíš tam a pak jsi naštvaný, že ti prostě nikdo neotevřel a že nemáš obraz. No ale jak, když tam nikdo není? To se na mě nezlob. Ale... Ne! Katastrofa! Tví umělci nemohli dokončit fresku včas. A výsledkem je, že můj cech musí zaplatit kompenzaci. Ah! To je teda odporný. Musíme znovu vydělat nějaký peníze. Mistře, dodělejte to. Kdybyš namíchat barvy. To je opravdu odporné. Ne, počkej, ty to běž dodělat. V tom stylu. Tak, tohle to. Ale... To je sice hezký, že to chceš v tomhle stylu, ale já ti to namaluju v tom, co je teďka jako v módě, víš co. To je prostě úplně jiný level umění, víš. Sám to sem nevejde, hoši, musíme to trošku posunout.
trošku se asi vyměníme takhle a všichni na tom budete dělat, jo? Chlapáci. Jo, on je eklektik, takže jasně, si to chápu dobře, tak teda on si vybírá ze všech stylů. Takže když on bude dělat na... On může dělat na jakýmkoliv obraze v tom případě. A bude tam mícha, a on tam míchá všechny styly, ale částečně tam bude aspoň ten jeden styl. Oh. Devadesát procent. No. Můžu to nějak jako přijmout, ale ještě ne. Já nemám barvu, sakra. Já tam nevidím. On furt maluje. Už domaloval. Dobře, super. Tak, všichni běžte. To musíme zvládnout. 90%. Ježišmarja, 90% šance na úspěch. To snad jako... To musí dát, hoši, ne? Jsem drbl tady do mikrofonu. Tam zase teda klesne ta prestiž. To je ale pak trošku jako na prd ty velký práce, že jo? Protože nemáme prestiž. Nám klesá, tyjo, o pět stupňů. Nebo o pět bodíků, nebo co to je? Už vezmeme asi. Tak. Tak co, jak to dopadlo? Ježíši Maria. Ono se jim to vůbec nelíbilo a odmítli nám zaplatit. To je skvělý. Dělejte, míchejte barvy, sakra, nemáme. Co chceš? Girolamo Savonarola, dominikánský friar, nevím, co je friar, ty bláho, to vidím poprvé. Friar, kněz, kazatel, nebo něco takového. S neobvyklými nápady přijel do Florencie na pozvání Lorenza de Mediciho. Mluví o přetvoření tohoto města v Nový Jeruzalém. No, to jsou teda nápady. Tak, tady stíhá chudák Francesco Mattei míchat barvu. Můžu mu pomoct. Tak. Tohle to uděláme takhle. A koupíme si novej ten. Koupíme si novej. A přibereme novej ten. Přibereme novej tady. Nový patro. Já teda fakt nevím, jak tohle budeme stíhat, až budeme mít spoustu lidí. Má cenu teda tohle 100? To mají všichni stejný. Tohle 100 leda, ten má jiný styl trošku. Ono je možná dobrý si vybírat i podle toho stylu, že jo? Jo, to stojí vlastně 300 zlatáků. To je na prd, ale vybereme... 2,5 hvězdy. Vybereme tohodle. Dobře, budeme ti říkat Borizoli. To první jméno fakt ne. Ale Borizoli, budeš se učit, jo? Ty si půjdeš lehnout. Michelangelo Buonarroti, toho můžeme najmout teďka, takový ten známý patlal. Tak ne, hele, urgentní, to umíš ty, tyhle ty. To počkej, tak běž sem a oni se budou učit zatím. Tak, ty tady míchej barvy a uč se, ty si běž lehnout, ježíš, zase ta velká práce. Ale tahle by se mohla podařit. Za 25. Pošleme na to mistra.
snad to stihne dodělat, že furt takhle posouvám. Posouvám, aby se naučil, že jo. On to nestihne. On to nestihl. Ty bláho. No, 30, dobře, to se jim asi líbilo extrémně nějak. Tak. To umíš ty, ne? Tak se na to vrni, chlape. Ty si běž lehnout. Tak. No, to nezvládne asi sám. Ještě to asi nezvládne. Ještě tak tam pak s tím někdo pomůže. Tak mu tam s tím někdo pomůže, kdyby náhodou to nezvládal, ale vypadá to, že, jako, že to tak, jakž takž zvládá. Bude to jeho první obraz, bude to stát asi za prd, ale budíš. Budíš. No. Bude to chtít ještě tady trošku jako hezky nějak by to vyzdobit. No už taky unavený, chudák. Jeden zlaťák jsme za to dostali, ty bláho. Za toho těžce chudáka neskušenýho. Tak. Hele, běž to. Co ty chceš? Ty si chceš zkusit mistrovský kousek. No jo. Bohužel, nemáme prachy. Máš smůlu. Tak jo. Ježišmarja, to už je zase minut. Já vám teda moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video s Painter's Guild, kde jsme se trošku zase jako zvětšili, rozšířili. A my se... Lorenzo de Medici zemřel. No s touto smutnou zprávou se loučíme teda z dalšího dílu Painter's Guild a já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau. We'll be right back.